Takže já vás vítám u dalšího dílu ze hry Construction Simulator. Poměrně dlouho jsem nehrál, no prostě jsem neměl náladu, chuť a tak, takže... no, ale jsme tady... Já jsem teďka tady u prodejce auťáků a tak a přemýšlel jsem, že bych... Protože v zakázkách tam je jedna zakázka, že podíváme na to. Ale co jsem tady v těch architektonických válec, no ten válec prostě já nemám. Ježiš. Jo, swimming pool, ten... Počkej, old post. Městský dům. Průmyslová. Aha, to počkej, takže tady potřebuji válec a průmyslovou budovu. Městský dům. Válec. Takže kdybych koupil ten válec, tak si myslím, že... Kancelář. Městský dům, tady tohleto, že bych zkusil. No prostě. Zkusíme koupit válec. $90,000 to nám nějak neuškodí. To možná bysme... Jo, ještě jsem chtěl zkusit jenom tak... Já jsem koukal, oni tady jsou totiž nový auta. Podle mě tady nebyly. Jako je třeba tady ten taháč. Nebo tenhle ten těžký taháč, nebo jestli si to už nepamatuju. Takže by to tady bylo. Ale... Nevím, myslím si, že to tady nebylo. Tenhle ten velký pojízdný řáb tady nebyl, si myslím. A já mám ten malej, tady je velký ještě. A ještě tady bylo něco v návěsech, jo, tahle ta míchačka. Míchačka s malým návěsem. No, nevím přesně, na co bych ji využil, jakože bych ji někam... postavil, no ale stejně jaký musím plnit, že jo, a... No, nevím, no uvidíme, no. Ale jakože zásobník třeba pro tu betonovou pumpu. Pro tadyhle tu pumpu na beton. No, uvidíme. No, nicméně, kde pak máme válec. Kaš. Wow, jsem vzal, že to dotáčí na druhou stranu. Počkej, dělá to. Ono... jenom... UXkem něco zapínáme. Jo, to je to válcování, jako by, no jasně, jo. Jasně, rozumím. Jinak tam... Nic není jasný. No, ale...
No já bych ho mohl vlastně, že ho, hodit na firmu, jestli to. Tak tady. Minulovat. Jo, tak počkej, ne, minulovat. Takže. Minulovat, ne, tohleto. Na firmu, vrátit to na firmu, jo. Já se teďka podívám. Jo, ale zvláštní zakázky. Bohatší je krásný. Stadion. Zkomprimuj označenou oblast na staveništi. Zkomprimuj. To bude tím válcem. Ale beton do připravených forem na staveništi. Vezmi. Proč to přelídává takhle? Jo. Stěnové formy. Nalej beton vezmi, nátěr vezmi. Vytle cement, nalej beton do připravených forem na staveništi vezmi. Zeď. Terén. Těsnění. Promiň si s předákem, no. Skladiště s kanceláří, no tak to přijmeme. Já si to asi připravím a pak bych teda jako se zase ozval, ne. Tam máme, počkej, tam, co tam bylo první? Tam bylo. Jo, takže to bude, podle mě to bude tím válcem. Takže válec. Kde pak máme válec? Tamhle vzadu. Já ho tam odvezu samozřejmě tím, že jo. Na návěsu tam nepojedem takhle po svých. Je ono se. Ta houkačka se nedá zapnout. To je. Počkej, když tam. Tady to není, že jo. No, nevadí, nevadí. Tak. No prostě já to připravím, odvezu tam válec a budeme pokračovat. Takže jsem nazpátek, akorát tady, oni tomu říkají teda zkomprimuj, no, tak si jsem to četl dobře, tohleto, tu označenou oblast. Takže to tady válcem pěkně X-kem teda se musí jo, zapnout, dejme tomu ta komprimace, aby to teda bylo pěkně uvalcovaný. No, už mi to teda psalo, že už bych jako to měl mít hotový, ale tak to doděláme, jakoby, že skoro celý takhle, to jakože vypadá trošku. Jo, to staví kolega, rodinný domek. Tak jenom to dodělám.
Když tak mu tam hodíme ještě nějaký další úkol. Tak, tady dojedeme tyhle ty zbytečky. Aspoň takhle ten velký. Tak, mám odjet s tím válcem, že ho vyčistit straviště. Dobré. Tak. Armování ze stavebnin. Jasně. Dobré, takže já ho tady nechám, kdyby náhodou byl ještě potřeba. Trošku tady takhle zaparkujem. Tak. No, já přivezu teda ty věci ze stavebnin a zase budeme pokračovat. Takže ještě, já jsem zapomněl koupit... ne, tohle nechci, takhle ne. Ten taháč, tak ještě tam skočím. Prodejce automobilů. Ještě koupíme teda... Ten taháč, ať to trošku těžký, nebudem kupovat, koupíme tenhleten. Vypadá dobře, ale jedno auto prodáme, to je tenhleten jeden, ten prodáme. Na co budu mít, že jo, dva, když... Tak, a teďka, jo, a teďka bych ho měl mít tady, tak se s tím hned můžem projet. Tak. Opět vyzkoušíme houkačku. Pěkně to trubí, takže vevnitř. No, dobrý, tak jak to pojede. No, dobrý, ty blaho, to je takový nějaký rychlý je to až. Jo, tak ten musí teďka chvilku vydržet. Protože my si, ježiš, on měl přednost vlastně. Protože my si dojedeme teda pro ten, pro co to jedeme? Jo, pro ten velký, jo, ale já to nebudu mít čím naložit, že jo. Velký, jo, jeď, počkej, kde my jsme, takže doleva potřebuju, tu by se mohl jít, no to je jedna, že jo. To mám tady. Bychom se mohli vejít, dobrý. Dojedem si pro ten velký podvalník a pak tam asi přijdu ještě s jeřábem, no. Protože tam to bude potřeba naložit. Ve stavebninách. Ježiš, ten Maria, tady to jsem v životě nejel. Tak to tady objíždím úplně zbytečně, jako mně přijde teda.
Já si... Tak teďka nevím, jestli jedu dobře nebo nejedu dobře. Se podíváme v rychlosti. Jo, rovně a pak doprava tam, jo. Jinem, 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 tak. My to snad můžeme vzít už tady, ne? Doprava, myslím. Jo, a tady bysme to... Ne. Ježíš, tak jeď. Proč nejde? Nevím. Jo, tak tady, myslím, tady jsme správně. Jo, červená, červená. Tady jsme, tak. A my potřebujeme, my chceme tadyhle ten, tohleto velký. No, to vypadá líp už, že? Musíme zatáhnout. Zatáhneme podpory a jedeme teda kaš, no, vypadá to líp než s tím oranžovým, že tohle je takový lepšejší, no, ale já tam budu muset pak přijít asi tady s tím, že jo. A teďka mě nepadá, že já bych mohl tohle tam nechat, tohle malýho v těch stavebninách, protože to tam budu potřebovat pořád, že jo. A koupit toho velkýho po případě a s tím bych jezdil. Nebo ubrat, jo, tak zase velkýho nechat ve stavebninách. No uvidím. Dobrý, takže jedu do stavebnin a pak zase pojedem dál. No, takže jsem ve stavebninách. Nakládám tady poslední kousek. Připravil jsem si to všechno, nebo respektive jsem jakoby... Nakoupil všechno. Teďka se snažím to naložit. Že abych se nemusel... Abych se nemusel pak zase jezdit. Tak to odvezu všechno najednou a pak to samozřejmě jenom vyložím. A to mě tak napadá, že bychom, jak jsem říkal, tak by sem tenhle ten jeřáb tady teoreticky mohl nechat. Protože v těch stavebninách vždycky nakládám, nebo budu ještě hodně nakládat, si myslím. To je jasný. Takže ať jsem... Nemusím vždycky s něčím jezdit, tak bych ho tady mohl nechat. To se divím, že mě to nenapadlo dřív teda. No. Tak, to by mělo být všechno. Já to tady můžu nechat, jenom hák takhle. S ním jdu nahoru, tak. Takže to by mělo být všechno naložené. Tady byly ty, no, ta armatura, těstění, já nevím co ještě.
Doufám, že to je všechno. Vypadá, že jo. Takže ten řád tady nechám. A já bych ještě mohl, možná mě teďka napadá, když už jsme teda v tom, tak skočit za tím prodejcem ještě. Malý jeřáb necháme teda. Tam jenom teďka koukám, jestli já jsem, jestli to tady náhodou nestojí, no jasně. Tady nic nedělá. Malej necháme ve slivninách. A mohli bychom pořídit něco novýho ještě. Rychle vysilovací jeřáb, to je... To je ale podle mě jenom to ne, to mi nechcem tohle. Míchačka betonu, kolové rypadlo, to taky nemáme ještě, no. Kolový nakladač, to taky nemám. Já nevím, jak jsem to dlouho nedal, tak nevím, jestli to tady bylo předtím nebo ne. To ale nevadí, já jsem chtěl... Co já jsem to chtěl? Pásové... Vypadlo... No jedno nějaký mám, ale nevím který. Tento se pokud... Ale tenhle ten, ale on má kolik? On má 2, 4, 6. Ty krása, to bude mazlik. Tady ten má, jo, takhle 3, počkej, 367 koní, kapacita 60 tun. 60 tun. 367 koní. Tam ten měl max 60, ten má 300 tun, tam ten měl myslím nějak kolem 30-40 metrů, tenhle má 78, tenhle má 40, 48, provozní hmotnost 36, 72, no ale stojí 600 tisíc, no ale to je mazlik jako. No ale tak na ty stavby, to je perfektní, že jo, je to takový 600 tisíc, ty jo. Tak. Jo, a teďka kam ho dáme? No. Tak teoreticky bychom to mohli. On má dosah všechno, takže. No ale radši to necháme takhle tadyhle. Takhle, že bychom to nechali. Uvidíme ty stojky, jak budou velký, nebo jakkoliv budou potřeba místa. Tak. To jsem moc blízko, podle mě. To jsem moc blízko. Tak bychom mohli couvnout jenom kousek. Bude tady ještě, jo, tady pak nebude místo, ale... Ne, tak jinak to uděláme. To nevidíte zas. Dáme ho tadyhle podél toho. Takhle ho dáme. Takhle a to už by teoreticky mohlo být.
to bude. No, pomalý, nevypadá. Dobrý je to, to není zas tak pomalý. To si myslím, že to bude pomalejší teda. Dobré, takže je řádně připravený. Jdeme pro. No, nechci. No, i když zakázky, mně se zdá, že on zase nic nedělá. My si jdeme pro tahač. My chceme tahač. Jo. A jdeme na staveniště. Tak jak my tam zajedeme? Asi tam zajedeme takhle, ono je to jedno, že no není to jedno vlastně, není to jedno, není, protože my sem ještě půjdeme s pumpou s betonem. Takže to není jedno, kam to dáme. Já budu potřebovat jenom něco teďka, takže ten tady bude stát poměrně dlouho, tak to dáme sem takhle. Tak. Takže materiál to je připravený, jasan. Co je teďka potřeba teda? Jo, on nemá, no tak teďka mu dávat nic nebudeme. Jo, armování, pak teda, jo, ten beton, nalej beton. To uvidíme, až jak to bude to armování vypadat. Vykráme teda to armování na ty místa. Co je potřeba? Takže já tam dám to armování, připravím to nějak a zase budeme pokračovat. Takže pokračujeme. Já jsem tady teda. Přivez jsem si tady materiál teda z těch stavebnin. Dal jsem jeřábem jsem dal tu armaturu, jakoby sem. Udělalo se takovýhle pole, teďka bych to měl vylejt betonem. Já jsem si sem zkusil najít takhle rovnou tou Tatrou, abych zase nemusel, nebo Tatrou tou míchačkou, abych nemusel sem tahat tu pumpu a tak. Tak uvidíme, jestli to ono takhle půjde, jestli to bude brát. Já doufám, že jo. Jo, vypadá, že jo. Ta míchačka betonu mě stála nějaký zhruba, myslím, 4 000. Takže ono. No, ale tak zase. Za tu jednu stavbu třeba máme 200-300 tisíc, takže jako ono. No, prdím na to, dobrý. Teďka hlavně si jedz, teda. Já bych asi se natočil. Jo, stop. Dobrý, a teďka bych se zkusil rozjet trošku. Ty vole, no, to bude sranda, tohle si jedz. No, ne, nesjedeš. Ještě zkusíme se víc rozjet takhle až tady odsaď. A nebo možná tady sjet, tady, že není ten, možná takhle. No, dobrý, pěkně. Hele, vynikající mistr. Středně stalo, pěkně. Tak tu míchačku. Ale já bych ji tady nechal. Snad tady přikážet nebude.
Uvidíme. No, co ono to chtělo? Ono to chtělo... Já jsem mu teda takhle nesrovnával, nezandával, já jsem... Ale jakoby spouštěl jsem znova hru, takže... Takže ono se... Ten jeřáb se dal jakoby... Do té jakoby základní polohy. Tak, co to chtělo teďka? Si nevšim. Stěnové formy, jo, jasný, to jsou... Jo, tak, no ale tam stejně budu potřebovat. Tam to z té míchačky nevyleju. Já si přivezu ale ten malej ten. Na té korbě ten malej takový, ten hajzlik. To bude asi lepší než tu pumpu. Ta pumpa než se rozloží, složí. Tak to je na dlouho. Ježiš, no, dobře. Čistí staveniště. Nalej beton, tak ukaž. Jo, a to ještě takhle. No, takže co, takže... Já si tady připravím tu míchajdu takhle dopředu. To doufám, že tam projedu. Tak kde ono má ten... Jo. No takhle. Teďka my chceme teda... Ten malý nákladňák s korubou. Jo. To je přesně on. Já přemýšlím... Jestli ale... Spíš, sice je to jakoby trošku zbytečný, ale já si vemu s tím jeřábem. Protože ten malá potvora je potřeba naložit a to bych musel s malým, pak nějaký bagr nebo něco vzít a no, tak to už je lepší vzít jako bagr, abych to naložil, že jo, tak to radši vemu tohle, to má už rovnou jeřáb a rovnou to naložím. Tak. Takže teďka my máme... To nejde. Proč pak to nejde? Co? Jo.
teďka to tam pěkně narafičit. Aby se to plnilo, to jsem zvědavej teda. Ukáž, jak to tam je. No, no, uvidíme. A to teď je vedle, bych řekl. Zkusíme, jo, počkej, já to dělal možná jinak, já jsem to... Možná takhle, a teďka tam k tomu co... Ne, takhle, takhle couvnout. Teďka. Plní se to, plní, já sám. Super. Tak, dobrý. Potřeboval se takhle blíž podívat, trošku. Ty jsi těsně vedle. Teďka, že by, jo. Dobrý. Tak. No, takže já tohleto vybetonuju, ty sloupy, a budem pokračovat. Takže jsem vybetonoval ty sloupy. Dal jsem sem dvakrát cement, teďka sem dávám po druhý nátěr. Mělo by být další fáze hotová. Jasně. Jo, aha. Ty krása, ježiš, to je vyšší. Jo, takže jdeme zase lít beton. No, pěkný. No, tak tím vás asi zatěžovat nebudu. Naleju beton a ozvu se. Takže jsem nazpátek, vybetonoval jsem ty druhý sloupy. Z cihelny jsem přivez. Jsem si pronajmul valník, přivez jsem tyhle ty stěny. Musel jsem si je samozřejmě vyndat, odkurtovat a tak dále. A teďka už tam dávám poslední. To mělo být, já nevím, jestli tam je, to je možná už poslední úkol. S tím jeřábem, jo, tak je to dobrý. Pracuje se s ním dobře, bych řekl, takže.
Takže v pohodě. Jo, teďka ale bacha, tamhle bych tím ramenem. Tam ne, to ne. Zaškobrtnul. Trošku to natočíme. Se to otočí, ale dobrý. Dobrý, vyčistí staviště. No, řekl jsem stanoviště, ale i otěsnění a převez nějak do. Jo, takže ještě my vlastně tamhle zůstali. Na nákladě jako mi zůstaly věci, jasně, teď. Tak, to by měla být poslední věc. Vyčisti. Jo, ještě s tím předákem si promluvit. Máme trošku nějak lepšího, co? No, dobrý. Dotáhneme opěry. No, počkej, ale teď to není hotový, ne? Nebo to už je takhle hotový? Teď to je skladiště z kanceláří, tak. Jo, ono se to nedocvaklo, no, ono to tady zůstalo a ne to. A ten, kde je ten, co si s ním mám promluvit? Je tady někde, nebo kde pak je? Předákem, tak on bude asi tam, on bude asi doma, ne? Nebude. Zkusíme se tam podívat. No, je tady. Skřivla celkem fuška, no. Voda zvětší zakaz konečně předchozí úkoly. No, tak to zas ne, ale. To zvládnu, no, to se to roznese, jasný. Poptávky, počkej. Živo jako v úle, no. Obvod odblokován, jo. Průmyslová oblast, no pěkně. A tady budeme postavit tu průmyslovou tu, vlastně. 316, 12 tisíc, ty bláho, dobře. Dobře, XP. Ano, aspoň 14. No, takže hotovo, já se tam jdu ještě podívat. Já vždycky dám ten escape. Pojízdní řád, tak třeba do válce, ten vím, že tam je.
Hezky. Proč nám takhle letěla tady ta míchačka? Kde ona byla? No jo, ona byla. Jo, oni jsem. A sakra. A sakra. No, takže ty auta, co půjde, tak odjedu, anebo to všechno vynuluju. A... Dobrý, takže já vám děkuju za zhlédnutí. Lajky, komentáře, pište, lajkujte a hlavně se mějte pěkně. Takže zatím, ahoj.